Zdravím vás jménem České společnosti AIDS Pomoc. Jsme nezisková organizace, která se většinově zabývá testováním HIV. Nově jsme letos otevřeli venerologickou ordinaci, která má provozní dobu zejména odpoledne a večer. Z tohoto důvodu hledáme finanční prostředky na zakoupení stroje, inkubátoru, v němž bychom mohli biologický materiál, který z toho odpoledního provozu nabereme, uchovávat do rána tak, abychom ho mohli dobře dovést do laboratoře. Nachystali jsme pro vás odměny, jsou sice v oblasti prevence, nicméně věřím, že každému z nás by se mohly hodit, takže žádáme vás o podporu a případně třeba i v budoucnu vy využijete naše služby. Děkujeme.